přeneseme do pravěku. Rozhlédněte se, uvidíte kolem sebe prales. Liány, kapradiny. Hele, tamhle jde na to. Buďte sticha, ale... Neuslyšíte. Neuslyšíte. Když nebudete sticha, neuslyšíte. Tamhle jde na to. A teď se dobře dívejte před sebe, protože uvidíte, co jste v životě neviděli. Právě před váma, totiž právě teď proběhne stádo mamutů. Mamuti na scénu! Zahleďte před sebe. Přichází pravěký kmen, který tančí bojový tanec před válkou. Jo? Ale nějak nám zůstal tady zbytek kmene. A nyní se právě cílovci posadí do půlkruhu, ať nejste čelem k ním. A nahlédneme do jedné pravěké domácnosti. Přichází lovec. Ještě ne, běž zpátky. Teďka přijde lovec, který měl donést toho mamuta. Tak lovec, hele, lovec jde na lov, slíbil ženě, že jí přinese asi takového mamuta, aby neměli hlad, protože si mají 15 dětí. To jsou právě člověčata jako tyhle. A kdo je A kdo je žena? Ten lovec, který právě vleče mamuta, tak ho znáte. To je mamut. To je teda mamut. To se úplně najím. Vidíte, jak se ho má do toho mamuta, ovšem jeho žena ještě netuší, co nese. Mamut je malý, že se to nelíbí. Ano, takhle to vypadá v pravěku, když chlap nese málo masa. No a teď se pravěkému kmeni stalo, že jim onemocněla vládkyně a náčelnice, ulehla na smrtelné lože, úpí a naříká, oplakává. Ale přišel šaman. Šaman. Šaman jestli ji nevylečí, vládkyně umře. Zahrabává jí do trávy, vyloví talismán. Aha, to vypadá na kuřecí kost. Možná kosti. Vypadá to na smrt. Šaman hledá marně lék. Není to dobré. Náčelnice má pravděpodobně neštovice. Šaman přemýšlí,
zkoumá, čím by jí vyléčil, očukává, jestli je zmradlavá. Je to zlé, náčelnice umírá, nepláče. Šaman má spásný nápad. Zapálí, ne? Ano, možná chce urychlit její smrt, aby se netrápila bolestí. On pije. On chlastá. On chlastá. Nechte šamana, ať provádí svá kouzla. Nerozptylujte ho, mohl by se mu chytnout. Tak léčba nezabírá, i když náčelnice se trochu začíná hýbat. Možná je jí zima. Vodku. Náčelnice se líbe ještě víc, šaman neukončil. Ukončil léčbu a nyní budeme čekat. Nemusíme čekat. Náčelnice, úroda. Aby byla dobrá úroda, náčelnice zjistila, že musíme obětovat bohům člověka. Máte jedinečnou příležitost být svědky toho, jak tito pravěcí lidé obětují člověka bohům. Náčelnice rozhodla, že se jeden z mladých mužů v této tupě, z těchto krásných a voňavých mužů, musí obětovat dobrovolně a oženit se. Náčelnice vyber. A nyní tento jinoch vychází do světa hledat dívčinu. V dáli vidíme dvě pravěké ženy sbírající houby. A vypadá na šneky. Viděli jste to? Jdou se nápadně blíž. Dej se trefek do něho. Jinoch okouzluje jednu z dívek. Touhle růzou. Právě jste byli svědky pravěkých námluv. I v pravěku byli zloději. Tento dár měl být pro mladou nevěstu. A vypadá to na další námluvy. Tato odvážná žena Amazonka si uloupila vlastního manžela z řad pravěkých lovců a odvlekla si ho do jeskyně. Tam se ho probere a bude muset pro ní žít. A kde máme svadebčany? Kamerce, kde máme svadebčany. Bloudí svému kmeni, ale Jinoch bloudí v pralese s dívkou. Ano, vypadá to, že dívka to vzdala, už neutíká. Kmen vidí, že oběť vyšla, úroda